Největší z latinských autorů křesťanského starověku Aurelius Augustinus, který žil v letech 354 až 430 našeho letopočtu a z jehož díla známe dnes především spis o Boží obci a životopisnou knížku vyznání, dal jinému svému dílu, z jehož překladu budeme číst, latinský název D. Doctrina Christiana. Tento titul překládáme volněji křesťanská vzdělanost. Autor v něm totiž aplikuje vědění, k němuž dospěli v předkřesťanské éře řekové a římané, na výklad Bible. A učí vykladače písma a kazatele nepřistupovat k biblickému textu fundamentalisticky, ale nalézat klíček jeho výkladu těmi metodami, jimiž to dělali s řeckými klasiky již antičtí filologové. V tomto rámci podává Augustin hned na prvních stránkách tohoto spisu teorii znaku a nejprve dělí všechno i soucno na věci a znaky. V první knize křesťanské vzdělanosti pojednává o věcech a součástí světa věcí je mu především božské, ale pak i lidské bytí. Proto klade naukou o věcech a znacích do souvislosti vztah člověka k Bohu, a vzájemné lidské vztahy. Všechny lidi máme milovat rovnou měrou. Ale protože nemůžeš činit dobře všem, měl by se starat v prvé řadě o ty, kteří jsou s tebou nějakým losem či údělem těsněji zpěti vzhledem k časovým, místním nebo jakýmkoliv jiným okolnostem. Ze všech lidí milujeme jednak ty, jimž pomáháme, jednak ty, kteří pomáhají nám. Dále ty, jejichž podpory potřebujeme a jimž v jejich potřebách přispíváme. A ty, pro které my neznamenáme žádnou výhodu a neočekáváme ji ani od nich. Máme ale chtít, aby všichni spolu s námi milovali Boha. A všechno, v čem pomáháme my jim nebo oni nám, je třeba stáhnout k onomu jedinému cíli. Když někdo miluje nějakého herce z hříšného světského divadla a těší se z jeho umění jako z velikého nebo dokonce nejvyššího dobra, miluje i všechny, kteří spolu s ním toho herce milují také. A nemiluje je kvůli ním samým, ale kvůli tomu, koho všichni společně milují. A čím horoucněji ho miluje, tím více se všemožně snaží, aby byl milován všemi a touží jej předvést o to většímu množství lidí. Když vidí, že je k předmětu jeho lásky někdo lhostejný, ze všech sil jej podněcuje chválou svého oblíbence a setkáli se s někým, kdo má opačný názor, hrozně na něm nenávidí nenávist ke svému oblíbenci a všemožně se snaží ji odstranit. Co máme potom dělat my v našem klubu lásky k Bohu? Z nějž těšit se znamená blaženě žít a díky němuž mají všichni jeho milovníci své bytí i lásku samu. U něhož se nemusíme bát, že by se někomu, kdo jej pozná, mohl nezalíbit. Který chce být milován ne proto, aby on sám byl odměněn, ale aby milujícím připadla věčná odměna, to jest sám on jejíž milují. Z těchto důvodů milujeme i své nepřátele. Nebojíme se jich, neboť nám nemohou vzít to, co milujeme. Spíše je litujeme, neboť nás nenávidí o to víc, oč jsou vzdálenější tomu, kterého milujeme. Kdyby se k němu obrátili, určitě ho budou milovat jako blahodárné dobro a budou milovat i nás, Protože my s nimi toto velké dobro můžeme sdílet. Na druhé straně nikdo nechová nenávist k sobě samému a nikdo nechová v nenávisti ani své tělo. A říkají-li někteří, že by tělo vůbec nechtěli mít, jsou na omilu. Nemají totiž v nenávisti své tělo, ale jeho porušenost a tíhu. Ve skutečnosti nechtějí být úplně bez těla. Chtějí mít tělo neporušené a lehounké. Myslí si však, že tělo s takovými vlastnostmi tělem není, neboť něco takového považují za duši. Někteří lidé svá těla pronásledují zdrženlivostí a namáhavou prací. Pokud to dělají správně, Nečiní to proto, aby se těla zbavili, ale aby si své tělo podrobili a učinili je pohotovým k potřebným skutkům. Na hlavu to ale stavějí ti, kdo vedou válku se svým tělem, jako by bylo jejich přirozeným nepřítelem, neboť odpor ducha vůči tělu však není založen na nenávisti, nejbrž na svrchované vládě. Protože duch chce, aby se tělo jako předmět jeho lásky. Poddalo tomu lepšímu. Za podrobný výklad o vztazích mezi znaky a věcmi se Augustinovi dostalo i čestného titulu praotce sémantiky. To znamená vědy o různých významech slov a o smyslu proměn těchto významů. A někdy bývá jeho zásluha v tomto oboru srovnávána se zásluhami skutečného zakladatele moderní lingvistické semiotiky Ferdinanda de Saussure z přelomu 19. a 20. století. Ve druhé knize křesťanské vzdělanosti se setkáme s důkladnou klasifikací znaků a dozvíme se, jaký význam má porozumění vztahu mezi věcí a znakem pro výklad literárních textů, v daném případě textů biblických. Veškeré vědění se týká buď věcí nebo znaků. Přičemž o věcech získáváme informace pomocí znaků. Věcmi v pravém slova smyslu jsem nazval ty, které nejsou užívány k označení nějaké jiné věci. Například dřevo, kámen, zvíře nebo jiné takovéto věci. Ne však už ono dřevo, které, jak čteme, Mojžíš ponořil do hořké vody, aby jí hořké chuti zbavil nebo onen kámen, který si položil pod hlavu Jákob. Ani ono zvíře, které obětoval Abraham místo svého syna. To jsou totiž věci toho druhu, že mohou být také znaky pro věci jiné. Existují však též jiné znaky, jich se užívá právě jen pro označování, jako jsou slova. Nikdo totiž nepoužije slovo z jiného důvodu, než aby něco označil. Z toho je zřejmé, co nazývám znaky. Jsou to ty věci, již se používá, aby se něco označilo. Proto je každý znak také už nějakou věcí. Vždyť není-li něco věc, neexistuje to vůbec. Na druhé straně nemusí každá věc být také znakem. Budeme tedy věci a znaky navzájem oddělovat. A mějme na paměti, že u věcí máme brát v úvahu, čím jsou a nikoli co jiného ještě kromě sebe samých označují. Na druhé straně přiznacích nemáme hledět na to, čím jsou, nejbrž spíše na skutečnost, že to jsou znaky, tedy na to, že něco označují. Znak je věc, která působí, že člověku vytane na mysli, kromě představy, kterou vnuká smyslům, ještě něco jiného. Tak například, když vidíme stopu, Usuzujeme, že tudy šlo zvíře, kterému stopa patří. Nebo když vidíme dým, víme, že zatím vězí oheň. Když slyšíme hlas živého tvora, uvědomíme si jeho duševní stav. Při zvuku polnice vojáci vědí, že mají jít vpřed nebo ustoupit, nebo že mají dělat něco jiného, čeho si žádá bitva. Jsou znaky přirozené a znaky smluvené. Přirozené jsou takové, které bez jakékoliv vůle nebo záměru něco označit působí, že se jimi kromě jejich vlastního významu rozumí ještě něco jiného, jako je tomu u dýmu, který znamená oheň. Samozřejmě, že dým nedává znamení záměrně, že zatím vězí oheň poznáváme pozorováním a zkušeností. I když zjevný je nám jenom dým. Tak je tomu i se stopou zvířecích kroků. Také výraz tváře rozhněvaného nebo smutného člověka může označovat duševní stav nezávisle na vůli toho, kdo je rozhněvaný nebo smutný. A rovněž jiná duševní hnutí prozrazuje výraz tváře i bez našeho přičinění. O celém tomto druhu znaků nemám sice v úmyslu pojednávat, ale protože je součástí naší látky, jak jsme si ji rozčlenili, nemohl jsem jej úplně pominout. Ať postačí to, co jsem o tom dosud poznamenal. Smluvené znaky jsou ty, které si navzájem dávají všechny živé bytosti, aby si v mezích svých možností podávali informace o svých duševních hnutích, pocitech nebo poznatcích. A jediným důvodem pro toto označování, to jest pro vydávání znaku, je vyjádřit a přenést do mysli někoho jiného to, co má na mysli člověk, který onen znak vydává. Rozhodli jsme se proskoumat ten druh znaků, který se týká lidí a pojednat o něm, protože i znaky dané od Boha a obsažené ve svatém písmu nám byly zprostředkovány lidmi, kteří písmo se psali. I zvířata mají znaky, jimiž si navzájem dávají najevo svá půzení. Kohout, který najde potravu, vydává slepici hlasový znak, aby přiběhla. Holub volá vrkáním holubici, nebo naopak volá ona její. A můžeme pozorovat mnoho podobných případů. Některé znaky, jimiž si lidé navzájem sdělují své věmy, patří ke zrakovému smyslu, většina jich patří ke sluchu a jen velmi málo k ostatním smyslům. Když kývneme hlavou, vydáváme znak pouze očím člověka, kterému chceme tímto znakem sdělit svou vůli. Někteří naznačují mnoho věcí gesty rukou. Herci vydávají jakási znamení pohyby celého těla lidem, kteří se v tomto druhu znaků vyznají, jako by si povídali s jejich očima. Vojenské zástavy a praporce dávají pomocí zraku najevo vůli vojevůdců. To vše je něco jako viditelná slova. Znaků, které patří ke sluchu, je, jak jsem řekl, mnoho a většinou spočívají ve slovech. Ani polnice, píštěla nebo citera sice obvykle nevydávají pouze zvuk libí nejbrž i plný významu, ale ve srovnání se slovy je všech těchto jiných znaků jen nepatrné množství, neboť slova zaujala v lidské společnosti absolutně první místo jako znaky pro všechny duševní pochody, které chce někdo vyjádřit. Pán sice poskytl jakýsi znak také vůní oné masti. Již byly zality jeho nohy, a svátostí svého těla a krve dal znamení své vůle skrze chuťový smysl. A to, že byla uzdravena žena, která se dotkla třásní jeho šatu, také něco znamená. Ale nesčetné množství znaků, jimiž lidé dávají najevo své myšlenky, je založeno na slovech. Ostatně všechny ty znaky jejich typů jsem se zde stručně dotkl, jsem mohl vypovědět i slovy. Ale slova bych o němi znaky vyjádřit rozhodně nemohl. Ale jež to slova pomíjejí, jakmile rozkmitají vzduch a netrvají déle, než jak dlouho znějí, byly pro slova nalezeny písemné znaky. A tak se mluvená slova neukazují očím sama o sobě, nejbrž svými znaky. Tyto znaky ovšem nemohly být všem národům společné, vinou lidské nesvornosti, protože každý chce být na prvním místě. Jako znamení této spupnosti byla vybudována ona věž sahající k nebi, čímž si lidé vysloužili stav, kdy jsou mezi sebou nesvorní nejen smýšlením, ale i jazykem.